To je starobistovský, dáme kuštěk. Pokažte mi, paní. Velkoška, dajte si kusek, posnídajte zdravou. 15. Oblíbený svatováclavský jarmark, který nabídl spoustu dobrého jídla a pití i řemeslných výrobků, se konal 28. září v Luhačovické ulici doktora Veselého. Jarmark doprovázel také zajímavý program pro všechny věkové skupiny návštěvníků, který se konal na blízkém prostranství před Luhačovickou radnicí. Tam se mohly děti vyřádit při různých hrách z DDM Luhačovice, byly zde ale k vidění také sovy a draví ptáci a dokonce i vidra. S těmito zvířaty do Luhačovic opět zavítali pracovníci stanice ochrany fauny z hluku. V programu svatováclavského jarmarku nechybělo ale ani vystoupení skupiny historického šermu. Jsme skupina historického šermu ze Zlína a okolí, trénujeme v Otrokovicích, jmenujeme se Nuncius Regis a nyní se věnujeme především ranému středověku, což trošičku koresponduje právě s dobou svatého Václava. Je pravda, že naše vystoupení nebude přímo slovanské, protože v té době bylo několik národů, vikingové, slované, kyjevská, Rus a tak dále. My máme ty vystoupení koncipované spíše právě na ten východ a sever a dnes předvedeme tady v Luhačovicích výcvik družiny, jak mohla v té době raného středověku vypadat a potom vlastně máme další příběh o Rurikovi jako zakladateli kyjevské Rusy a celé té budoucí říše. Myslím si, že se diváci mohou těšit na zajímavý program, bude tam nějaká legrace, takže si snad přijdou na své. Cvičíme šerm se všemi možnými zbraněmi, od kopí, dřevcové zbraně, obecně danaxy, cvičíme s meči, saxy a tak dále, jsou krátké nože, spíš na kontaktní boj. Vytvořit věrné ukázky historických soubojů není úplně snadné. Z té doby se nezachovalo nic, jak se bojovalo, takže potom ty pozdější doby ty už začaly něco zapisovat a my se odrážíme od toho, jak to mohlo vypadat ještě předtím, než se to začalo zapisovat, kdy už ty prameny jsou známé. Takže snažíme se o rekonstrukci a pokud možno věrné rekonstrukce. A kterou ze zbraní při souboji preferuje vedoucí skupiny? Já osobně z těch zbraní mám nejradši meč a štít, je to přece jenom velmožská zbraň, takže má to nějaké i dekorum, není to pouze o tom nosit meč a umět s ním zacházet. Kromě zbraní, ale takový historický šermíř nebo další člen souboru, ale musí mít i dobové oblečení a různé doplňky. Co se týká kostýmů, tak je to většinou tak, že podle schopností každého člena si buď šije sám a vyrábí sám, nebo kupuje, protože v dnešní době už se dá sehnat opravdu všechno. Odrážíme se od nějakých iluminací, od nějakých obrázků dobových a tak dále, pramenů historických, nálezů archeologických a tak dále. Takže opravdu si můžeme troufnout říct, že to naše vybavení odpovídá té dané době. Mimo dobové oděvy a souboje dávné časy připomněl také tanec. A kolik je vlastně ve skupině Nuncius Regis členů a kde vás lidé kromě Luhačovic mohou opět vidět? Členů máme v dnešní době zhruba kolem 12 plus přátelé skupiny, kteří s námi jezdí. Letos už nás uvidí pouze po tento víkend v Lipové u Jeseníka, takže což je trošku z ruky, ale příští rok jsme v okolí na minimálně 10-12 akcích. Skřížené meče, je to vlastně akce, která je ve Zlíně, kde se pravidelně objevujeme, setkání v Kurovicích, historické dny a tak dále.